A ty se jmenuješ jak, princezno? Ty se jmenuješ princezna Robert? Ne, ty jsi princ? Ty jsi princ? A nebo jsi král? Jsi král? Aha, a to jsi dělal sám tu korunu? No. A kdo jí dělal tu korunu? Ve škole jsi ji dělal? Ne, Sejma Daphne. Paní Daphne to udělala, ano? A ty jsi nabarvil tu korunu? Ano? No to je hezký teda. Bravo, Robi. Ježiš, pozor, si bouchnul tátu, řekni pardon, táto. Jsi blázen, jsi nějaký bláznivý princ. Tata je blázen. Táta je blázen? Ne. C'est ten pas. Henry je blázen? Ne, tata je blázen i moi a má Andrej, Hanuš. Tata Andrej i mama Andrej. A ty se jmenuješ jak? Úplně Andrej. A Henry se jmenuje jak? Henry Andrej. A já se jmenuju jak? Mama Andrej. Tak jo, no tak to je fajn. Tak ještě se podíváme na Henrička. Ten tady Hajinka. No jo. Tvoje mama, špepá školy. Já nemůžu jít do školy? No, bientôt. A teďka je co? Teďka je víkend. Ken. Tak ahoj, Robi. Ahoj.